Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer a z našeho let's play za elfy. Tady máme naši armádu, která teďka zabral Tal Est. A je pěkně pocuchaná, protože jsme obětovali část armády na kolonizaci téhle osady. Takže musíme čekat, než se zase dá dohromady. A to mě přivádí k myšlence, že vlastně já hraju ještě na těžší obtížnost, než by člověk hrál normálně, vzhledem k tomu, že pojmenovávám jednotky. A ty vaše jednotky jsou teda, jak si řekněme, no, nedají se pak spojovat, že jo? Když jsou všechny pojmenovaný, tak je to dost blbý. Nebo můžu je spojit, ale musím nakoupit další. Což je takový trošku neekonomický. Jasně, dalo by si to, kolik máme, 2, 4, 6, 6 driád, tak bychom je mohli spojit do třech skupin, že jo, nebo i do více a nabrat nový, i když nějaký už jsou zkušený, tak to nemá cenu. Ale zase na druhou stranu, proč? Když tam nehrozí teďka nějaký bezprostřední nebezpečí, tak nemusíme úplně to hrotit nějakým způsobem, jo. Pojďme si ještě předem tady dát ty pojmenování, těch bylo zase více než dost a už armáda je v podstatě plná, takže dneska to tak nějak jako doplníme a už nebude místo. Byl tady jedno pojmenování, které jsem úplně nepochopil, je to jakože stromovous, ale nevím, jestli to je pro stromovce, anebo pro stromáka. Tam to bylo nějak divně, protože stromovous je jeden stromovous, ten stromovous, takže by to bylo pro stromáka, protože stromovci těch je víc. Tak jestli stromovousové pro stromovce, anebo stromovous pro stromáka, nevím, necháme to zatím takhle. Jiný pojmenování tady pro ně nebylo, takže máš jakože rezervlí, kdyby náhodou jsi mi chtěl to nějak upřesnit, co to mělo být. Myslím, že kdo to byl? Godric to byl? Nevím. Jízdní střelci. Nemáme zatím, musíš ho počkat. Arianoxovi plameny, superméno. Driády. Ale driády jsou ještě jednou volný, já jsem ti psal, že tam už nic asi volného není, ale do prkínka se netrefím. Ale máme ještě, takže požíračky dřevorubců. Dobrý. Požíračky dřevorubců. Tak, to by bylo. No a pak máme dva střelecký regimenty, lesní stráž a jedno jméno, který vůbec nevyslovím, ani se možná o to nebudu snažit. Jediný co, tak jsem si vygooglil, že to je ze Zaklínače. První je teda lesní stráž. Což doufám, že teda nikdo nemá. To je takový obecný strašně jméno. Ne, dobrý, nikdo to nemá. A druhý pojmenování je... Jestli to tam půjde, jasně, jde to tam. Skojaté... Ta... Dobře, nic, ale nebudu se o to snažit ani. Co? Vůbec nevím, jak by se to mělo vyslovovat. Takže tak. Z minula nám zbývá ještě věčná stráž. Jasně, věčná stráž. To je pro elfí gardu, to zatím nemáme. No a pak tady máme nějaký jízdní, nebo pojmenování pro jízdní regimenty. Tak to se tím musí vydržet. Musíme čekat. Armádu necháme tam, kde je. Peníze máme 2426 za kolo. To jde, můžeme tady něco postavit, ale já si myslím, že teďka budu trošku šetřit asi. Respektive zkusíme nahrabat nějaký prašule. Možná, to jsem postavil tady, jasně, to je tady. My máme teďka 3-4 osady. Strelok, horovní síně, palác s vodopádem a Tal Est. Takže to je naše. Tohle z toho mi trošku uteklo, to je škoda, ale znám se s lepšou vztahy, tak to je dobrý. Tady se nám zlepšou zase, ale nejsou na to moc dobře ty vztahy. Ten, jak se to jmenuje, Tirsit? Tirsit, dobře. Tam se to taky zlepšuje, tím jsem teda chtěl vyhlásit válku, ale asi to na to nedopadne. Bretonie, tam je to hodně dobrý. A tady se to mírně zlepšuje. No, to je možná to, co by možná mohlo být nějakým způsobem náš cíl. Ten Anmir. I když uvidíme. Lesní elfové se brutálně zlepšujou. Torgovan se taky hodně zlepšuje, to je super. Můžeme... Ty ještě nepřijmou naše obchodní...
A je pocit, že ještě nepřijdou. Nepřijmou Tirsit obchodní dohoda. Jasně. A ani ten Anmir, ten je ještě na tom hůř, ne? To je 7-9, no tak to ani nebudeme zkoušet, je zbytečný. Podíváme se na Torgovan, jestli náhodou nemají nějaká... Ty jsou na druhém místě v síle, to je masakr, i když my jsme... nemají nic. I když my jsme na tom teďka hodně blbě z důvodu té kolonizace. Tady nic nemůžeme. Mě štve strašně, že ty frakce, nebo ty šéfové těch frakcí furt mají nějaký keci debilní. I když jsme nejlepší kámoši prostě. Proč oni to nezmění jako ve stylu jo, máme super vztah, tak oni vítej příteli, nebo prostě rád tě zase vidím, nebo jo, něco takovýhleho, prostě hezky to přizpůsobit té situaci, tomu vztahu těch frakcí, a ne to prostě držet furt jako ty prolhaná bestie, nebo něco tak. Je škoda, je promarněná příležitost. No víš, jako Breton je mě vítá úplně. Akorát se mnou nechtějí nic mít, hele, my to necháme bejt, končíme kolo, uvidíme, co se bude dít, oni se zase spawnou další bestie určitě, brzo. Já si myslím, že to je ve stylu Tower Defense, že prostě každý nějaký cyklus se objevuje další a další a další vlna bestií a jedna je větší než ta druhá, nebo něco ve stylu, jestli koukáte na Kingdom New Lands, tu sérii, tak něco v tom stylu. S každým dalším krvavým měsícem je ta vlna těch nepřátel větší a větší a větší. Mě by teďka jenom zajímala jedna věc. Kdy je dobrá příležitost postavit ten věkovitý dub, respektive ho vylepšit? Protože evidentně mi přijde nebo na mě prostě zaučí obrovská armáda bestií. Asi to nebude teďka ta příležitost, protože armáda je docela v háji. A asi možná bude ta příležitost v momentě, kdy my budeme mít druhou armádu. Ale abychom mohli mít druhou armádu, potřebujeme trošku větší příjmy, protože s těmahle příjmama druhou armádu neuděláme. S těmahle příjmama uděláme hrdinu a dva regimenty, což není armáda, což je zoufalá posádka. My můžeme začít možná stavět a asi nebudu stavět teďka armádní budovy, ale trošku ekonomické budovy. Potřebujeme vylepšit ekonomiku těch našich provincií. Takže se zaměříme, protože armádu, já mám ten pocit, máme tak nějak jako ošéfovanou. Tady máme hezky. Co tady máme? Tady máme stromáky, nebo stromovce. Tady máme stromovce a driády, super. A můžeme větevnice můžeme. Pozbudit obyvatelstvo. Co dělá pozbuzení obyvatelstva? Se podíváme, protože to fakt netuším. Já ty agenty vůbec... Však víte, jak já to s těma agentama mám, ale... Člověk asi bude potřeba je tak nějak využít. A hlavně tohle to už se nějak brutálně dlouho načítá. To se mi nechce líbit. Boha jeho, k čemu se to připojuje normálně? Tak asi na to pečem, protože to nemá cenu. Tak, co já můžu udělat tady? Hele, tady v Threloku se mi vylepší a bude moct postavit tohle, tak to si tam možná necháme prašule a vodovní síni. Co můžeme udělat v vodovní síni? V vodovní síni asi uděláme něco. Příjmy za hroznové víno. Hroznové víno. Počkej, tak je těch 20% všechny oblasti v přilehlých provinciích. Sady. Produkce. Tak teď je otázka, je těch 20% za hroznové víno jako z tohodle? A nebo z tohodle? Co je tohle? Produkce keramiky, to je další produkce. Veřejný pořádek tady máme, perfektní. Zkusíme tohle. Trošku se připíjí dobré. To je strašně zajímavé, že ti elfové jsou takový těžcí alkoholici, jako. Ale neskutečně těžký alkoholici. To by člověk čekal spíš od těch trpaslíků. I když ti tam měli tak nějakou něco na vaření piva nebo něco takového, že jo. Ale jo, tak to zkusíme, hele.
tohle. I když 2500, to je docela dost, těch peněz teďka nemáme moc. Uvidíme, jaký to bude mít efekt, ale furt se tak nějak jakoby rozkoukáváme za tuhle frakci. Je upřímně, někdo by teďka psal za u toho let's play za lidi, ale bestie, že už je to prohraný. Já to nějak nepopírám, že to je v prdeli tam a že by se to dalo samozřejmě zahrát daleko líp, ale druhá stránka věci je taková, že oni jsou strašně na obchod ty vole zadělaný, ty elfové. Má to cenu tohle postavit? V tomhle velkým tom. To asi moc nemá cenu, nebo má to cenu? Tyhle, to vyzkoušíme. 100 to stojí jenom. A bude možná moc obchodovat víc. Hele, vyzkoušíme to. Byla to moje první hra za lidi. A podle mě ta kampaň není úplně nejlehčí. A tohle je velká strategie, tohle je velká strategická hra. A podle mě, pokud by se někomu povedlo to jakoby zahrát na poprvé a úplně ideálně, aniž by předtím to nějakým způsobem hrál, tak je jako fakt dobrý. Tohle je hra, kterou prostě si zahráte jako třikrát, než ji nějak, nebo víckrát, že jo, než ji nějakým způsobem dotáhnete do zdárného konce, abyste zjistili, jak to všechno pořádně funguje, všechny ty mechaniky v té hře, co která věc ovlivňuje. Orion prohrál. Obranné spojenství a chce nám dát 3 kila. Ovšem tohle se bojím trošku, protože oni jsou ve válce. Že jo? Takže jim budeme muset jít pomoct. Což je docela jako přijmout. OK. Já ale bych potřeboval začít trošku s tím obchodovat se všem a zřejmě, protože ten obchod tady bude asi nejzásadnější věc. My se zatím, ty vole, já bych potřeboval se dostat do Threloku, protože ten mi ho... Teď si tak říkám, že je docela problém s těma bestiema to, že oni to plenějí všechno. Se možná měl za... No ten, já se tam nedostanu, tady ten blbej les. Protože oni to zase... To bude docela peklíčko, oni všechny ty osady plenějí a my je budeme muset obnovovat z naší armády a to bude docela finančně asi náročné. Hele, se přidalo mi to nějaký prachy. Přidalo mi to nějaké prachy. Tohle ještě ne, ale tohle jo. Tohle se tady vyplatí, protože to mi přidá, to můžeme až na pátou úroveň vlastně. Ovšem, asi jsem tady měl postavit počet kol do vzniku přebytku 3, to je docela dobrý, co můžeme, teďka si počkám, protože teďka budeme bojovat asi brzo s bestiema a potřebujeme mezi tím našetřit nějaký peníze na případnou obnovu armády, takže to teďka necháme být. Podíváme se na diplomaci, jak jsme na tom, můžeš nastavit válečný cíl, no, problém je ovšem, že lesní elfové jsou pěkně v háji, protože přišli o Oriona a jeho armádu, takže tam na to nemůžeme nějakým způsobem spoléhat. S Torgovanem můžeme teďka nějakým způsobem, kolik máme? 27, to stagnuje. To stagnuje, ty bláho. My můžeme nabídnout dohodu o neutočení, ale museli bychom asi přidat nějaký prašule, aby se mu to líbilo. A úplně si nemyslím, že by se mu to líbilo, protože vzhledem tomu, že pořadí síla 2 a my jsme 10, tak si myslím, že nás nepovažuje za nějaký riziko a nevidí nutnost s námi uzavírat dohodu o neutočení, což je logický. Můžeme už s Anmirem 8 neutrální. Nám se to zastavilo, to zlepšování vztahů, a zhoršují se nám vztahy. Proč se nám zhoršují najednou vztahy? Protože jsme uzavřeli smlouvu s Paravonem. OK. Jasně, už to vidím. A ten Torgovan nevidí rád uzavření smlouvy s lesními elfy. Ty krásu, tohle to je... Víte, jak je v cirkusu taková ta show, kdy točej talíře na těch tyčkách. Tady je to něco podobného. Tady budeme muset balancovat mezi jednotlivými frakcemi, aby spojenectví s jednou
nerozuřilo frakci druhou a naopak, abychom si tak nějak udrželi dobrý vztah se všema. Případně, abychom vychytali ten správný moment, uzavřeli spojenství s tou správnou frakcí a všechny ostatní rozdrtili. To se mi určitě nepovede. No. Dobře, Paravon, tam se nám zlepšou vztahy, že? Brutálně, ale líp než s ostatníma. Dobře, tak zkusíme uzavřít obchodní dohodu. Počkej, my už máme obchodní dohodu? Počkej, jak to že? Jo, já s nima nemůžu mít obchodní dohodu, se blbej, on to tady není. A nemůžu s nima obchodovat z jakého důvodu? Obchodní stezku z jejich hlavního města nelze zřídit, dobře. Takže naše jediný obchodní stezky, který teďka můžeme zřídit, jsou s Tirsithem, kde se nám to zhoršuje, a s Anmirem, kde je to neutrální, a kde to víceméně stojí. My máme si 10. Tak to teďka trošku... Zradil si Hvoste, zradil si i mne. Jo, Tirsith zradil. Tirsith chce dohodu. No prosím, proč tam není to železo? Jo, to železo tam není, protože jsme ho ještě nedostavili. Ono to ještě trvá nějaký kolo, myslím, že jo. Počkej, a tohle jsou... Já jsem ještě úplně nepochopil ty prachy, jak tady. Podpisal jsem smlouvu zřídí cesty mezi oba. Čím víc máš zdrojů, tím větší bude i pravděpodobnější, že druhá část předpokládaný příjem za kolo. Pozvím, předpokládaný příjem za kolo pro koho? Pro mě nebo pro ně? Jejich požadavky chtějí obchodovat tohle. Vyvážíš tyto zdroje. Jo, takže my to vyvážíme, to znamená, že za to dostáváme prachy od nich, jasně. OK, teď mi vypadly asi sluchátka, tak to je bomba z nějakého důvodu. Nic, v pohodě, zřejmě. Vyvážíš, vzhledem k tomu, že už v těchto zdrojů nemáš přebytky, za ně nedostaneš žádné další příjmy, místo toho budou vyvážené zdroje rozdělené mezi tvé obchodní partnery. Aha, my potřebujeme víc vína, protože na něm nevyděláváme. My aktuálně vyděláváme jenom na kožišinách a na tarifech. Dobře. A co chce Akvitánie? Oni chtějí smlouvu. To je jasný, chtějí zase smlouvu. Obranné spojenectví za 200. Poprosil bych otázku obranné spojenectví za 200. Kterou elfí frakci nasedeme, když uzavřeme tuto obranné spojenectví? Tum, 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 tum. Správná odpověď? Všechny. Když to nepřijmu, tak si zase nasedu Britónii. Kde oni jsou? Akvitánie. Jsou tady. To nechci. Proč? Paravon ještě beru, protože jsme v přímém sousedstvím a jsou v sousedství hnedka další dvou frakcí, který můžeme případně zničit nebo se s nima spojit nebo něco udělat. A Akvitánie je někde tady v háji úplně. To... Já... Ano, mě to taky zarmoutilo, také truchlím. Ale nedá se nic dělat. Tak... Oni opět nájezdujou. Nepřátelské armády v blízkosti se s tímto vojskem mohou střetnout u kořenů světa. Kořeny světa. Co jsou kořeny světa? To je nějaký přepad asi, ne? Pokud armádu někdo zastaví, nebude moci ustoupit. Jasně, to je jako přepad. Jo, kořeny světa. Jo, to jsou podzemní chodby. Jasně. Dobrý, beru. Vitalita unavená. My už se vydáme, protože armáda je docela v pohodě teďka už. Takže se vydáme na cestu. Nechal jsem já mu nějaký... nemá nějaký věci, které si může vzít. Já jsem se na něj ještě pořádně nekoukal. To je v pohodě. Praporce, stoupence zatím... Nemá. OK. Artefakt, letelská koruna. Nemá nic. Co ten? Co Otiody? Otiody. Tohle. Tohle už máme obsazeno. A to je obsazeno a tam už nic není. Dobře, to bereme. Tak. Ty vztahy diplomacie budeme nějak řešit. Tirsith se zlepšilo kvůli té obchodní dohodě. To je super.
tady už máme železo. Myslíte, že bychom mohli třeba s Tyrsitem? Proč se to neaktualizuje, sakryš? Zboží. Já nemůžu vyvážet železo. Jak to, že ještě nemůžu vyvážet železo? Možná příští kolo, až se to nějakým způsobem aktualizuje. Co Anmir? Anmir se zhoršuje, ten vztah. Proč se zhoršuje? Protože jsme uzavřeli smlouvy s Paravon a Quenelles? My jsme uzavřeli smlouvy s Quenelles? Když jsme uzavřeli smlouvu s Quenelles? Smečka zdrhá. To se mi líbí. Ať si s nima poraděj, zase chtěj. Já to ale nemůžu přijmout, to spojenectví. Tak, výhody a nevýhody spojenectví s Akvitání. Výhody. 400. Dostaneme 400, to je výhoda. Zlepší nám to vztahy, který můžou vést k něčemu jinému, což je nám úplně jedno, protože nic zásadního tam asi v tom úplně není. Obchodovat s nima nemůžeme, konfederaci s nima vytvořit nemůžeme. Spojenci jsou slabí, jsou jenom na 18. místě. Takže těch výhod tam moc nevidím. Nevýhody. Můžou nás povolat do války, když to odmítneme, tak nám to výrazně zhorší vztahy. A uzavření téhle smlouvy nám zhorší vztahy s ostatníma frakcemi elfů, se kterými naopak můžeme obchodovat, když máme dobrý vztahy, ale to, že uzavřeme smlouvu, nám ty vztahy zhorší a zpomalí možnost obchodovat s těma frakcemi. Takže jako logicky, když si tam pro a proti mi vychází, že to je nevýhodné spojenectví. Nepřijmete naše odmítnutí, nebo jako... Nebo jako co? Staneme tady. Threloku přemýšlím, jestli něco stavět nebo nestavět, protože je vedle něho, jsou vedle něho bestie, ale tam je docela slušná posádka, aby se tomu ubránila v klidu. Teď otázka, jestli tam postavit něco, co by vylepšilo naši posádku. Jo, zajiště posádku. Tohleto. Věčná stráž. A stráž z paseky, to jsou další 4 regimenty. Pak tohleto. Si dalších spousta regimentů. A tohle jste dalších spousta regimentů. Já to tam postavím, hlejte se, protože víte co? Když to bestie dobijou, jakože to dobije ta celá armáda by to dobila, tak to zničej, to vyplenej. A já to budu muset stavit od začátku celý znova a budu muset na to vynaložit velkou část té armády, což mě zbrzdí zase. Takže si myslím, že tohle je poměrně výhodný, bych řekl. Tady je posádka solidní takhle v základu. A když tam přidáme další docela velkou posádku, tak myslím, úplně není blbej nápad. Hele, Orion je zpátky v boji? Ne, Ezrit. OK. Orion ještě mrtvej. Orion ještě sedí na střídačce, ještě se nerespawnul. Hele, přátelství s Torgovanem. Jo, my už obchodujeme, co? A už obchodujeme i za železo, tam jsou ty příjmy velký, takže se to aktualizuje podle toho, jaký nový suroviny vytvoříme. Dobře. Tyhle mě trošku štvou, tyhle parchanti. Trošku mě štve i lesní elfové mě štvou. Protože jsou slabí strašně. My je potřebujeme dostat do konfederace. 1, 2, 3. To bychom se hezky spojili. Problém ovšem nám činí Kavarok a Torgovan, protože rozdělují ty dvě území. Uvidíme. Oh, ten si poradil snad s tou... Poradil si? Nová technologie, super.
Poradili si s tou smečkou? Vypadá, že úplně nevím. Tirsit staví novou armádu. Ale my jsme teďka za dobře, takže to je fajn. Pletu se, když říkám, že můžu konfederaci jenom jednou za pět kol? Já myslím, že můžu jenom jednou za pět kol. Víte, co bude paradoxní? Že nám se zhorší vztahy s Kavarokem, protože on přechází přes moje území. No jasně, no. Neoprávněný vstup. Minus dva. Ne, a to je jako, že na ně jsme a my jsme na ně... My jsme na jejich území vůbec nevstoupili. Tak, můžeme vylepšovat střelce, což by nebylo špatný, ale myslím, že teďka ta armáda nepotřebuje úplně nějak vylepšovat. My potřebujeme vylepšit ekonomickou stránku věci, abychom mohli postavit druhou armádu. Ne, abychom vylepšili jednu armádu, protože to území, jestliže se spojíme tady pak s touhle částí, to území bude tak obrovský, že jedna armáda na to nebude zdaleka stačit. A lesní elfové, když nám připadnou, nemají prostě armádu schopnou ubránit to své území. Takže my potřebujeme vytvořit tak dobrý ekonomický zázemí, abychom si mohli dovolit další armádu. Což mi říká, že bychom mohli buď to postavit teda... Počkej. Ten Tal Est tady za příští kolo. Tak si počkáme do příštího kola a tam postavíme ty, co tam postavíme, tohle tam postavíme. Protože nám to přidá růst, přidává nám to kožešiny. Já mám pocit, že kožešiny by se ještě hodily snad. Tady bych teoreticky mohl postavit tohle. Počkej, keramiku. Podíváme se na keramiku, jak jsme na tom s obchodem s keramikou. Příjmy plus 22, hodnota zdrojů 11, vyrábí se dva vypalovací pece, vývoz 100%. Kožešiny, vývoz 37%. Takže kožešiny úplně nepotřebujeme vyvážet, protože jich máme víc než dost. Co potřebuje vyvážet je víno, nebo jakoby doplnit, abychom mohli vyvážet je víno a keramika, že jo? Protože když se podíváme asi na... Jasně, když se podíváme na tohle, předpokládaný obchod, tak keramiku ani víno už nemůžeme vyvážet, protože nemáme ten přebytek. Takže tohle by nám zlepšilo asi ekonomickou situaci ještě víc teďka. Tak to postavíme. Jedno kolo. Dobrý. Kam jdeš? Kamero, kam jdeš? Technologii? Tak, technologii. No, teď otázka, co s technologií. Zdali pak podpořit ekonomiku a utratit jeden jantar za tohle, což je docela fajné. To není dobrý... Diplomatické vztahy s nemrtvými, cože? My můžeme až takhle zlepšit vztahy s nemrtvými. Příjmy z vypalování kořisti, to nepotřebujeme teďka k cyklobální verbování, úroveň při verbování hrdiny. To bych chtěl, až budu verbovat druhou armádu, takže my teďka uděláme tohle a pak naverbujeme druhého hrdinu asi. Možná, nevím, ještě uvidím. Veřejný pořádek plus 3, to teďka úplně nepotřebujeme. No jediný co, tak je tohle. Růst 50 všechny provincie, to se hodí. Jantar máme. Ten se mi tady nelíbí, ten parchant. Mě by zajímalo, kde je ta armáda toho stínu dala, protože já ji už nevidím. Tady je. A to je docela problém, hlejte se, protože já si zhorším akorát vztahy, když tam pojedu. Jo. Takže jediný, co bych mohl pak, a to se mi asi nepovede jít skrz kořeny světa až sem, ale on má tak malou armádu, že věkovitej dub neohrozí, to je jedna věc. A druhá věc je to, že dělá nájezd teďka na Torgovan a Torgovanu se to nebude líbit a tady Lord Dyth. O, hezky sejme. Takže my se vrátíme zpátky, protože očekávám někde druhou armádu Stínodalovy smečky, kde se objeví.
si myslím, že se objeví asi brzy. Takže tohle zadáme takhle. Durtu má, myslím, že bod schopnosti. Ne, tak Othiody, bystrozrak, sám, to je na sebe, ovlivní vlastní spojenecké jednotky v dosahu plus 12 zranění střelbou. Ale tohle to ovlivňuje jenom jeho, samotného, což je sice dobrý, ale jako úplně ne, dáme bystrozrak. Je generálem střeleckých jednotek, střeleckých regimentů. Vždycky, když budem pálit salvy, tak hodíme tohle schopnost. Super. No, dnešní video bude bez bitvy, jak už jste si asi všimli, protože zatím jsme tak nějak v míru tady se všemi, což je super. Nebo aspoň pro chvíli teďka je to fajn. Bude moc asi možná někoho... Počkej, jak se nám to tady staví? Tady se nám postavila posádka, což je paráda, ale teď máme větší posádku v Threloku, než tady v hodovních síních. I když tam je teda stromák, no. To je zase fakt. Ale je tady teda solidní posádka. Počkejte, až to vyupgradujeme tady na tohle a na tohle. Tam budou ještě větší posádky. To je jako 5 regimentů a ještě dalších 5 regimentů, to si dělají sranu, ne? To je blbost přece, to tam se nemůže vejít. To bude obrovská posádka, ale... S nima nemáme žádný smlouvy, musíme něco uzavřít s nima. Co tady? Jak se nám zlepšil růst? 5 kol do přebytku, to je dobrý. Potřebujeme někde zlepšit asi i to víno ještě. Tady se nám zlepšil přebytek 6 kol a tady už můžeme, takže to postavíme hezky. Tak, tady to musíme vylepšit. Tady je to špatný v tal estu. Tak, my se potřebujeme podívat ještě na ty diplomacie, což je tady. A to bude dneska poslední věc, kterou uděláme. Dohoda o neutečení. Odmítli. Přístup pro vojenské jednotky. Odmítli. Vy mě asi chcete naštvat, že? Prosím pěkně. Tady se to zhoršuje strašně. Obchodní dohoda, hele. Fuck! Já chci obchodní dohodu. Hele, obchodní dohoda. To je za kolo. My když jim ještě přidáme platbu třeba ve výši 300. Vyžádat, ne, nabídnout. Co kdybychom nabídl? Já nevím, 300 minimum? Jo, počkej, já mám jenom 326. 300 je minimum. OK. Já mám 326. Zkusíme 300 jim nabídnout, protože to získáme zpátky za 2 kola, že jo. Nechtěj prachy, ty vole. To jsou dneska lidi, vole, nechtěj prachy. Ach jo. No, tak dobrý, halejte se. Odklikujeme kolo a uvidíme, co bude příště. Příště uvidíte bitva mezi Faudartem a Durtu. Tak to bude masakr. My se postavíme asi zde. Tady takhle se postavíme a pokusíme se udělat přepad zřejmě. Já bych ještě rád naverboval nějaký jednotky asi. Většinou stráž nějakou možná, nebo něco, protože ten má plnou armádu a my nemáme plnou armádu, ale pokud se nám podaří přepad, jakože asi nepodaří, protože jsou to bestie, že jo. Tady by to bylo asi ideální. Tak by to mohlo vyjít. Tak. Výborně. Léčka přichystána, teď ještě jenom zbývá, jestli to klapne. No a oni půjdou s Teskou a půjdou sem, ne? Ach jo, nic, halejte se. Ne pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Toad World Warhammer z našeho Let's Play za lesní elfy. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.